Já si prostě nemůžu pomoct a musím zdokumentovat i příběh této sezóny. Co když tam bylo něco důležitého, co jsme přehlédli? Použijte kód TOPMITRUNNER, až budete pořizovat Battle Pass. Jste nejlepší. Díky. V první sezóně kapitole 4 na Zbrusu Novém, přímo nádherném ostrově, vládl spravedlivě The Ageless Champion, což je jiná, mladší verze Jenna. Absolutně šíleného genetického vědce, posedlého zlepšováním se a nesmrtelností. Není tedy divu, že se tento bývalý ukrutný válečník začal potom, co už neměl s kým bojovat, nudit. Místo toho, aby si našel nějaký nový koníček, jako všichni chlapi v téhle fázi života, musel mít prostě za každou cenu multidimenzionální interrealitní hyperbránu vyrobenou z kinetické rudy, aby mohl dobývat nové vesmíry a reality. Ano, v podstatě taková hvězdná brána, chápete správně. V skutku. Vyrobil mu ji Stellan. Záhadnej týpek, docela dobrák, ale s bubákama v hlavě. Ke kterému promlouvá ve snech muž bez tvaru. Což, jak jsme zjistili, je aktuální verze Jenna. Pořád se nestihl ještě po pádu do Zero Pointu složit do své pravé podoby. No a nutí ho to zařízení za každou cenu dokončit. Mezitím se Amy v novém těle, poslední člen Party 7, vydává na záchranou misi pro Scientista. Využila k tomu hvězdnou bránu. I přesto, že ještě nebyla dokončena. Kdo to řekl? Ne, možná to prostě u robota nevadilo, když není živá bytost. Potom, co bránu oficiálně zapli, šlo všechno z kopce. Někdo si totiž chvilku před zapnutím pohrával se souřadnicemi. Zařízení explodovalo a nad ostrovem se vytvořil děsivý, rudý rift. O pár dní později přišla sezóna 2 a s ní celé velkoměsto z budoucnosti. Jo, pár nešťastníků, co se nedávalo pozor, na to nepěkně doplatil. Jmenuje se Megacity, což docela sedí. Je fakt mega. Městu vládne sdružení takzvaných syndiketů. Ti mají mezi sebou mír, ale nejsou to úplní parťáci. Představte si je třeba jako vaše sousedy. Nemáte důvod jim jen tak třeba hodit dýmovnici do bytu. To by nebylo cool. Ale kdyby se vám čistě hypoteticky vykadili na rohošku, pak už se o té dýmovnici dá začít uvažovat. Granáta! Rozumíme si. Takže si je můžeme představit. Máme zde klan Riverguard. Tím velí přísná císařovna Mizuki. Její bratr Stray se nedávno vrátil ze svých poutí po světě a připojil se k Fox klanu. Nejspíš proto, aby ji naštval. Ti dva mezi sebou nemají nejlepší vztah. Mizuki mu neodpustila, že odešel od rodinných povinností a on zase toužil po svobodě. Problémy bohatých děcek. To neznám. Luminaries, nejvíc chill frakce a zároveň nejmoudřejší. Jsou to převážně vědci a výzkumníci. Ale rozhodně je nepodceňovat, mystika je krásnou ukázkou toho, že to umí dobře i s meči. Poslední klan známe nejlépe. Jim Peace Syndicate. Ano, právě jejich špionka Evie byla ta, co změnila souřadnice brány na Megacity. Hlavou, nebo jeho slovy spíš šéfkuchařem Peace Syndicatu, je Ještěr Thunder. On a Evka nás tímto příběhem budou provázet. Máme tady i několik dalších postav, co mají s osudem Megacity úzkou spojitost, ale k těm se dostaneme až později. Teď nás totiž načapala Evie po tom, co jsme omylem hacknuli herní automat. Který zrovna náhodou měl v sobě přístup k serverům Peace Syndicatu. Sakry. Evka ohromená našimi hackerskými schopnostmi nás seznámí s Thunderem a my musíme ukázat, že jsme kromě hackování i dobrý střelec. Tím si získáme důvěru těchto dvou a protože zrovna potřebují pomoc, najmou si nás na špinavou prácičku. Sabotér se snaží vládce Megacity poštvat proti sobě. Vzpomínáte na ten Bobega dýmovnici? Přesně tohle. Až na to, že se na tu rohošku nevykadil váš soused, a ale někdo úplně jiný. A to je, přátelé, průser. Hrozí totiž válka mezi vládnoucími klany. Naše první práce je zjistit, jaké informace získal hacker, který nedávno napadl servery Peace Syndicatu. Vše se zdá být na místě, ale jediné, co chybí, jsou informace o Last Reality. Frakci, do které patří královna Heraldka a The Nothing. Zkušený Thunder vycítí, že pokud Sabotér opravdu pracuje s Last Reality, jedná se tedy o daleko větší problém a proto se naším novým úkolem stane usmířit všechny klany a vysvětlit jim, že útoky nepocházejí od ostatních vládců Megacity, ale od někoho úplně jiného. To se nám podaří na mírové večeři, kterou vlastnoručně připravil Thunder a i přes vyhrocenou atmosféru mezi Fox klanem a Riverguardem nedošlo k vytažení zbraní. Ale o pár dní později se ozvali Luminaries. Sabotér jim ukradl prototypy zbraní. Evie jim nabídne pomoc a kdo jiný dostane tuhle prácičku než my, že jo? Vědci nám vypůjčí speciální batoh, který sbírá data z okolí a po analýze mystika zjistí, kdo za těmito útoky stojí. Touto dobou se na ostrově záhadně objevily dvě nové lokace. Vzpomínáte na tajemné monolity vyrůstající ze země mezi Kenjutsu Crossing a Notinec? Teďka už jsou i u Citadely a v ledové lokaci. Ještě záhadnější je ale NPCčko, co se u nich spawnuje. Serenade.
Podle vzhledu určitě patří Glass Reality. Má na sobě prvky chromu i podivnou záři připomínající královnu kostek. A její hudba je velmi podobná té od Heraldky. To je bezespor. V hlavním příběhu se o ní nikdo nezmiňuje, jakoby na ostrově nebyla. Ale jak už to u Fortniteu bývá, komunita přichází s teoriemi. Co když je Serenade na ostrově, aby oživila právě Heraldku? Ta má totiž líknutý skin s pryskyřicí a ve hře je stále její strom. Navíc se po objevení Serenade začala otřásat mapa a z puklin vylezají liány. Něco podobného jsme už zažili, akorát z kořeny stromu. Může zatím teda být Heraldka? Možná. Máme na potvrzení až moc málo informací. Ale Serenade z otřesů mapy rozhodně podezřívám. Praskliny totiž vznikají převážně mezi jejími lokacemi. Přišly údaje od Mystiky. Za útoky může The Unseen. Známá partička zločinců z Megacity. Vůdkyní je Highwire, milovnice chaosu a nepořádku. Peace Syndicate nás tedy v přestrojení vyšle za ní a zjistíme, že zlá s realitou nemá nic společného. I tahle kriminálnice a ultimátní bordelářka má svoje zásady. To se ale bohužel nedá říct o Dalii a Styxovi, jejich kumpány. To právě tihle hledaní zločinci se spolčili s Triarchem Noxem, vyslancem Last Reality, a dělali pro něj sabotáže. Snažili se docílit toho, aby ve městě vznikla válka. Pro Last Reality by pak bylo daleko snazší získat kontrolu nad Megacity a vytvořit ničivou armádu. Tomu jsme ale zabránili. Takže máme šťastný konec. Že jo? Že jo? Nemáme šťastný. Ve Fortnite to nebývají šťastné konce. Všichni byli tak moc soustředěni na Megacity, že úplně vyignorovali praskající mapu. Když nad tím teďka přemýšlím, tak možná i tohle bylo v plánu geniálního Triarcha Noxe. Zmást soupeře, zamotat mu hlavu, nechat ho soustředit se na úplně něco jiného a mezi tím Serenade čaruje a dělá to, co má. A vyšlo to. Střed mapy se otřásá, praská, vylezají z ní liány a nepomůže ani to, že už se konečně zapojili Luminaries a tyto zemětřesení monitorují. Je příliš pozdě. Přichází totiž sezóna 3. Wilds, neboli divočina. Uprostřed mapy vznikne hotová džungle a nejhorší na tom je, že se v této části nachází i Zero Point. Že by právě ten byl cílem Triarcha Noxe a Serenade? Dává to smysl. A jaký vývoj příběhu tedy můžeme očekávat v příští sezóně? Těžko se to určuje. Epici nám tentokrát nedali moc informací, se kterými pracovat. Ale můj odhad je Last Reality. Ano, džungle musí být jejich práce. Pryskyřičná Heraldka se do této tematiky určitě hojí a možná konečně přijde návrat staré známé doktorky Sloanové. Ta už má delší dobu líknutý styl s pískem a hádejte co. Jeden skin z oficiálních teaserů, týpek z Battle Passu, je vytvořený v až moc podezřele podobném stylu. Zdá se, že ve své nádobě kombinuje písek s magií. Možná nějaká nová mechanika. A já si říkám, že jestli mají někdy udělat epický comeback Sloanové, která tu ránu do tanku 100% přežila, by the way, tak je to právě teď. Líbilo by se mi, kdyby se změnila a ve skutečnosti nám pomohla proti společnému nepříteli Last Reality, že by se postupně stala kladnou postavou. Za zmínku rozhodně stojí i tyto dva další líknuté skiny, které se do tematiky sezóny rozhodně hodí. Záhadná bytost zlevo by klidně mohla být boss, takže jsem vám ji tady prostě musel ukázat, i když jenom na chviličku. Nová sezóna už v pátek, přátelé. Těším se, nenechte si ujít žádné video, nahoďte odběr se zvonečkem a já se zatím loučím. Ahoj.